Jsem velmi ráda, že po dvou letech různých lockdownů a omezení se konečně máme příležitost setkat osobně. Jeronýmovy dny začaly už včera, jako každým rokem, programem Evropské komise, který jste mohli sledovat tedy jak osobně tady v sále, tak na internetu, na Facebooku. Záznam by měl být k dispozici v krátké době na YouTube kanálu Evropské komise i jednotlumočníků a překladatelů. A dnes tedy pokračujeme tím naším tradičním festivalem překladu a tlumočení. Všechno, co se bude odehrávat tady v tomto sále, bude rovněž přenášeno přes Facebook. Přes Facebook a posléze to budeme mít také jako nahrávky na YouTube. Kdo dorazili osobně, mají možnost se zúčastnit ještě dalších programů, které se konají v dalších sálech ve 201, kde je celý den vyhrazený audiovizuálnímu překladu a titulkování, a ve 254, kde je sál, který má takové jazykově rozmanité zaměření, kde jsou témata z okruhu nizozemštiny, ukrajinštiny, vietnamštiny a staroegyptských kartuší. A takže kdo dorazil osobně, si může ještě vybrat z dalších programu, a naopak ti, kteří se sem nedostanou, tak mají možnost tedy sledovat aspoň, jak bych tak řekla, hlavní program zde v hlavním sále. Já nebudu zacházet už do dalších podrobností. Zde přítomným ještě připomenu, že je otevřená jídelna tady v přízemí, v sousedním vchodu dnes do 15. hodiny. A asi už rovnou předám slovo Editě Jirákové, předsedkyni odborového svazu JTP a místopředsedkyni zapsaného spolku JTP, která nás bude provázet velkou částí dnešního programu zde. Tak, děkuji za pozornost. Edito, máš slovo. Já moc děkuju a Malén Diabové, předsedkyně jednoty tlumočníků a překladatelů zapsaného spolku, jak tady zaznělo, která se nepředstavila na začátku, spíš naše chyba, že my jsme naší předsedkyni nepředstavili, takže ještě jednou jí moc děkuju. Ona v tuto chvíli se postará o program v dalších sálech, jak tady zaznělo. Máme tady sál audiovizualistů, celodenní program a potom ještě program, kde bude právě hodně toho komunitního tlumočení témat ukrajinštiny, vietnamštiny, taky mongolštiny a dalších. Tak já věřím, že si určitě najdete možnost, kdo tady ještě nedorazil sem živě, tak přece jenom třeba ještě dorazit, protože sály, které nemají online přenos, už jsou zcela zaplněné. A my jsme teda rádi, že i vy jste vážili tu cestu a přišli jste sem, ale doba jde vpřed, takže jsme rádi, že se sem přihlašujete přes Zoom, tedy ten hlavní kanál, a potom také na Facebooku jednoty tlumočníků budete moc sledovat, jak tady zaznělo. Ten záznam bude jednak na kanálu jednoty, potom v YouTube, ale taky ten včerejší program, kde byla zajímavá témata, uvidíte i na kanálu DGT Evropské komise. Tak jenom na doplnění. A teď už mi dovolte, abych představila naše první hosty, kteří zde vystoupí z Komory soudních tlumočníků a soudních překladatelů České republiky. Na úplný začátek mi dovolte omluvit Michala Chuchuta, předsedu komory, který onemocněl covidem. Dozvěděli jsme se to všichni teprve včera večer. Takže přesto tady velmi vítám a jsem ráda, že tady mezi námi jsou členové představenstva, já vždycky s těmi dvěmi termíny bojuju, tak děkuji za pomoc. A to Ilona Šprcová, Petra Kameníková a Martin Mikuláš. Já už jim předávám slovo, oni vás seznámí s tím, co dělají a co připravují, asi i s tím, na co vy se můžete připravit. A jenom tedy avizuju dopředu, k tomuto tématu se ještě vrátíme přes jednu další přednášku, kdy tady budou zástupci ministerstva spravedlnosti, tak všechny, koho ta tematika zajímá, tak věřím, že tady zůstanete a ti, co jsou živě, budou moct i
jak si grilovat zástupce ministerstva, kteří za všechno mohou, tak doufám, že si to všichni užijeme. Tak předávám slovo. Já děkuji Editě za úvod. Připojuji se tady k omluvě Michala Chochuta. Chtěla bych říci, že prezentace, kterou tady teda předneseme, je prezentace, kterou připravil s přispěním všech členů představenstva Michal, takže Michal jako asi nejlépe věděl, co za těmi jednotlivými body ještě chtěl říci. My se pokusíme dát tu jeho prezentaci na základě toho, jak jsme se účastnili jeho vytváření, přednést. Nicméně vás tedy tímto prosíme o shovívavost, abyste teda vzali v potaz to, že to je prezentace, kterou si Michal připravoval šitou sobě na míru. Tak, kde to mám přepínat? Kam to mám namířit, aby se mi to přehlo? Děkuji. Takže tématem naší prezentace je co nového v tlumočení, co nového v komoře. A prvním tématem, které bychom chtěli zmínit, jsou novinky v legislativě. Stávající soudní tlumočníci, všichni doufáme, že všichni již vědí, že vlastně už druhý rok máme nový zákon o soudních tlumočnících a soudních překladatelích. Zpočátku jsme se setkávali s nějakými problémy, které se nám však postupně daří řešit ve spolupráci s gestorem, jímž je Ministerstvo spravedlnosti České republiky. V současné době je v závěrečné fázi příprava nebo legislativní proces novely vyhlášky číslo 507 z roku 2020. Je to ta takzvaná odměnová vyhláška, o které ještě dále budeme hovořit. Ta odměna, kterou tato nová vyhláška by měla zavést, stále ještě neodpovídá našim představám, neboť tedy zejména některá ministerstva, konkrétně ministerstvo financí a ministerstvo vnitra, byly proti razantnímu zvýšení našich odměn, které ministerstvo spravedlnosti vlastně podporovalo. Takže ministerstvo financí České republiky zdůvodnilo svůj negativní postoj tím, že to má vliv na státní rozpočet, a ministerstvo vnitra tím, že to má vliv na rozpočet rezortu. Nicméně k určitému zlepšení zde dochází. Takže předpokládá se, že ta novela, která v současné době je ve finální stádiu, nabude účinnosti od 1. 1. roku 2023. Parafované znění již bylo zveřejněno v aplikaci ODOK, a to dne 2. 11. 2022, takže čekáme, že v brzké době bude také zveřejněno ve sbírce zákonů, čímž tedy vlastně ta nová vyhláška vstoupí v platnost. Co nového tato vyhláška zavádí a jako co které hodnotíme velice pozitivně, že konečně po dlouhých bojích bylo zrušeno rozpětí, které v předcházejících verzích vyhlášek vždy bylo. Takže bude zavedena nová jednotná sazba, a to 550 korun za normostranu překladu a 750 korun za hodinu tlumočení. Je pravda, že my jakožto soudní tlumočníci a členové aplikační skupiny, která spolupracuje s ministerstvem spravedlnosti, jsme navrhovali vyšší částky. Ministerstvo spravedlnosti bylo vlastně tyto naše návrhy také podpořilo, nicméně, jak už bylo řečeno, jinými rezorty tyto částky nebyly akceptovány. Nadále zůstává bohužel tedy nezměněno ustanovení o možnosti snížit odměnu v případě jednoduchých, často se opakujících úkonů, což je paragraf 7 odstavec 4, poté co tedy to bude přečíslováno, tak to bude paragraf 5. My předpokládáme, že orgány veřejné moci budou se snažit tento paragraf o možnosti snížit odměnu využívat právě ve chvíli, kdy budou... A
Pardon, já jsem měla přepnout slide. Mačkej mi to, prosím. A ve chvíli, kdy budou potřebovat tedy nějak zredukovat výdaje na tlumočení a překlady v souvislosti se svými rozpočty. Další novinkou tedy je náhrada za další stejnopisy. Upozorňujeme, že to není odměna, ale náhrada za další stejnopisy. U další vyhotovení. Protože podle judikatury Nejvyššího soudu České republiky za další vyhotovení je odměna vyloučena. Nicméně teda byla zavedena náhrada, nebo bude zavedena náhrada ve výši 30 korun za normostranu. Tady máme citované to nové znění paragraf 5, že nenáleží odměna za kontrolu schody zdrojového projevu s cílovým projevem provedenou za účelem vypracování dalšího vyhotovení. My si domníváme, že to není nejlepší formulace, protože umožňuje dvojí výklad. Protože nové znění paragrafu 15 odstavec 2 říká, že tlumočníkovi a překladateli náleží za veškeré hotové výdaje vynaložené při vypracování dalšího vyhotovení písemného tlumočnického úkonu nebo překladatelského úkonu náhrada ve výši 30 korun za každou hodinu nebo normostrany. Normostranu, podle které se určuje odměna za první vyhotovení úkonu. Takže tady nám není zcela jasné, jestli těch 30 korun bude za první další vyhotovení nebo za každé další vyhotovení. Domníváme se, že by bylo mnohem lepší, kdyby tam byla formulace za vypracování každého dalšího vyhotovení. Uvidíme, jak s touto formulací budou pracovat orgány veřejné moci při přiznávání odměn a náhrady výdajů, až budeme naše úkony vyúčtovávat. Další novinkou je vlastně odměna nebo navýšení odměny pro tlumočníky, kteří využívají komunikační systémy neslyšících a hluchoněmých. Zde bude vždy navýšení o 10%. A pak také v případě rozsáhlé nebo náročné přípravy lze zvýšit sazbu až o 30%. Nicméně budeme muset doložit, v čem tato náročná příprava spočívala, tedy odůvodnit, proč požadujeme těch 30% navíc. Co může v tomto směru dělat každý z nás? Nenabízet a neakceptovat dumpingové ceny, které velice často soukromí zadavatelé se snaží prosazovat, zvláště teda různé překladatelské agentury. 250 korun včetně DPH za normostranu soudního překladu, které některé agentury nabízejí, je skutečně nedůstojné. A akceptování takovéto ceny vlastně působí kontraproduktivně pro naši profesi. Co jsme chtěli a co tedy nebylo akceptováno v rámci té novely vyhlášky o odměně? A to byl náš požadavek na obecnou úhradu za hodinu přípravy na tlumočnický úkon. Neboť jsme argumentovali tím, že na každý tlumočnický úkon se přeci jenom musíme připravit, seznámit se s tematikou, s příslušnými dokumenty, které se toho úkonu týkají. Takže obecná úhrada za hodinu přípravy nebude. Náhrada za ztrátu času, například když tedy posíláme naše písemná vyhotovení poštou, tak náhrada za ztrátu času, například cestou na poštu, také nebude hrazena. My jsme požadovali paušální náhradu výdajů, podobně jako to mají i advokáti, tak tento požadavek také nebyl akceptován. A také jsme uváděli, že když tedy posíláme písemné překlady, tak v písemné podobě a posíláme to poštou, tak vlastně potřebujeme v našem vyúčtování, které musíme posílat spolu s daným písemným úkonem, vyčíslit i tedy cenu poštovního poplatku.
takže nebyl akceptován požadavek, aby v vyhlášce byla zakotvena náhrada výdajů dle obecně platných ceníků, například České pošty. Nicméně orgány veřejné moci, jak soudy, tak policie, většinou, když tedy napíšete do vyúčtování, že účtujete dle ceníku České pošty, tak to akceptují. Nicméně je to takové legislativní vákuum a správně bychom měli tedy vždy k tomu vyúčtování připojovat ten doklad o zaplaceném poštovném. Tak, už jsme tady několikrát zmínili Ministerstvo spravedlnosti, takže je potřeba říci, že se vlastně od nabytí účinnosti nového zákona a nových vyhlášek rozvíjíme velice intenzivní spolupráci s Ministerstvem spravedlnosti. Zástupci komory se účastní jednání aplikační skupiny, která byla zřízena při Ministerstvu spravedlnosti v lednu 2021. Tato skupina se schází pravidelně. Jsou v ní zastoupeni i zástupci dalších organizací, jako je JTP, ASKO, zástupci akademické sféry. Takže ta skupina se schází pravidelně. Zpočátku jsme se scházeli častěji, většinou tak jednoměsíčně. V poslední době už těch problémů, které potřebujeme řešit, není tolika, takže se scházíme plus minus jednou za dva měsíce. Musím říci, tady teda musím pochválit Ministerstvo spravedlnosti a zde přítomného zástupce odboru, který nás má na starosti, pana magistra Beníška, za to, že Ministerstvo spravedlnosti nám skutečně se snaží naslouchat. A myslíme si, že na rozdíl od předchozích složení ministerstva, současní pracovníci ministerstva chápou naši problematiku nebo se snaží pochopit a snaží se pochopit naše argumenty a snaží se nám vycházet v míře možností vstříci. Zaměstnanci ministerstva spravedlnosti, konkrétně pan Beníšek a jeho spolupracovníci se také jak v loňském roce, tak v letošním roce zúčastnili pravidelných těch intenzivních letních kurzů, které pořádá komora soudních tlumočníků v Kroměříži ve spolupráci s Justiční akademií. Jak letos, tak loni proběhla diskuse se všemi účastníky těchto kurzů a letos jsme tedy ještě měli poté velice, myslím, že velice přínosnou schůzku s představitelem komory, kdy jsme si s ministerstvem, se zástupcem ministerstva spravedlnosti vyjasňovali některé naše postoje a projednávali jsme možnosti další spolupráce. Jedním z výstupů tohoto setkání bylo to, že jsme nabídli, že bychom jako komora byli rádi, kdybychom mohli participovat na nějakých školeních pro soudce a další zaměstnance justice, kde bychom přiblížili vlastně problematiku soudního tlumočení a soudních překladů a vlastně snažili se navázat lepší spolupráci a lepší vzájemné porozumění mezi námi a pracovníky justice. My jsme to plánované školení nazvali pracovně, že tlumočník není přítěží, ale přínosem. Ministerstvo spravedlnosti tento náš návrh, pokud jsem správně informováno, předneslo Radě Justiční akademie. Jaký je výstup, ještě nevíme, ale to nám asi pan magister řekne někdy později. Ale pokud tedy bude Justiční akademie mít zájem o zařazení takovéhoto nějakého bloku, který by se věnoval i tematice soudního tlumočení do kurzů, které Justiční akademie pořádá, tak s největší pravděpodobností by první takovéto školení proběhlo asi až v první polovině roku 2023. My bychom byli radši, kdyby to bylo dříve, ale i za toto budeme vděční. A v tomto směru bychom chtěli tedy se obrátit na všechny soudní tlumočníky, aby nám zasílali, jsme to nazvali příklady dobré i špatné praxe soudů, aby nám prostě sdělovali, jaké mají zkušenosti ze spolupráce, kde třeba narazili na nějaký problém při aplikaci ustanovení zákona a podobně, abychom tedy tyto problémy mohli případně s pracovníky justice také diskutovat a řešit.
Co se týče spolupráce s justicí jako takovou, tak v roce 2021, na začátku roku 2021, na konci roku 2021. Jsme vydali příručku Tlumočník v soudní síni. Já věřím, že většina z vás se s touto příručkou také seznámila. Mimo jiné je tedy zveřejněna i na webových stránkách komory. A tuto příručku jsme distribuovali všem předsedům soudů se žádostí, aby ji distribuovali soudcům pracujícím v jejich příslušných soudech. Doposud jsme dostávali jedině pozitivní ohlasy, jako i, jak od soudců přímo, tak i od kolegů, kteří se při jednáních se soudci slyšeli informaci od soudců, že vlastně jim ta příručka hodně ozřejmila problematiku naší práce, že se některé věci, které jsou tam zmíněny, je třeba ani nenapadly, co potřebuje soudní tlumočník k tomu, aby mohl řádně vykonávat svoji práci. Takže v takovýchto vypracování takovýchto materiálů bychom chtěli i nadále pokračovat. A určitě plánujeme, že v roce 2023 bychom vydali podobnou příručku pro orgány policie. Protože přece jenom problematika tlumočení u policie se trochu liší od tlumočení u soudu. Tak, co nového? Nový seznam znalců a tlumočníků, který zmiňuje nový zákon o soudních tlumočnicích a soudních překladatelích, již byl uveden do provozu. Zpočátku tam byly nějaké počáteční potíže, ale Ministerstvu spravedlnosti se poměrně úspěšně daří ty některé problémy odstraňovat. My jsme identifikovali nějaké nepřesnosti v anglické mutaci, o čemž tedy, pokud ještě jste nebyli informováni, tak vás v nejbližší době budeme informovat. Link na ten nový seznam je uveden na slajdu a my jsme se jako komora obraceli k stávajícím členům, ale i k nečlenům komory se žádostí, aby v tomto seznamu zkontrolovali své údaje a v případě, že tam objeví nějaké chybné údaje nebo nepřesnosti, aby o tom informovali Ministerstvo spravedlnosti, aby ten seznam skutečně mohl být aktuální a funkční. Ten nový seznam tlumočníků a překladatelů nám umožňuje jednu velice významnou věc, a to generovat výpis z tohoto seznamu a také generovat potvrzení o výrobě pečeti. Myslím si, že o tom, k čemu a jak tyto výpisy dále je možno použít, také bude hovořit dále pan magistr Beníšek. Tady na následujícím slajdu vidíte vlastně úvodní stránku tohoto seznatu, kde tedy vlastně můžete zadávat a vyhledávat při úřadě o příslušných tlumočnících. Tady máme konkrétně příklad údajů pana předsedy Komory soudních tlumočníků a soudních překladatelů Michala Chůta. Tohle jsou údaje, které jsou zveřejňovány ve veřejné části, jinak tam pak ještě je neveřejná část, kterou... Přepni to. Jseš tam? Jo, dobrý. Kam tedy se člověk, no, soudní tlumočník může přihlásit a pomocí datové stránky nebo identity občana a tam vlastně může vidět, co, jaké údaje jsou o něm vedeny v té neveřejné části, do které mají přístup pouze pracovníci ministerstva a pracovníci justice. Tak, další věc, kterou nám měl zavést nový zákon, je elektronická evidence úkonů. Doposud ta evidence úkonů spuštěna nebyla, ale dle posledních informací je již v podstatě připravená. Bude probíhat testování této evidence. Zástupci komory se tohoto testování
spolu s ostatními zástupci aplikační skupiny také zúčastní a v současné době tedy je plánováno, pokud se datum nezměnilo, že by to testování mohlo proběhnout ve čtvrtek 10.11. Poté, co tedy ta nová evidence bude otestována, tak bude spuštěn ostrý provoz, který bude spuštěn nám zase oznámí zástupci Ministerstva spravedlnosti. Předpokládáme, že to oznámení proběhne na portále Tlumočníci justice, na který předpokládám všichni také chodíte a sledujete informace, které odtamtud přicházejí. Mimo jiné tedy můžete se přihlásit k tomu, aby vám chodila notifikace o jakýchkoliv nových informacích uveřejněných na tomto portále. Další novinkou, kterou zavedl nový zákon, je možnost provádění písemných překladů v elektronické podobě. My jako komora jsme tuto možnost také propagovali a propagujeme, jak mezi tlumočníky a překladateli, tak tedy i mezi orgány veřejné moci. Na jaře tohoto roku jsme uspořádali školení na téma elektronické podpisy, časová razítka, elektronické úkony a datové schránky. Toto školení bylo hojně navštíveno, zúčastnilo se ho více než 100 osob. Ohlasy na něj byly velice dobré a chodili nám dotazy, kdy uspořádáme další. Takže další takovéto školení pořádáme 10. prosince. Musíme konstatovat, a s radostí konstatujeme, že stále větší a větší počet orgánů veřejné moci již akceptuje elektronické překlady, že už to pro ně není velká neznámá a velký strašák, ale skutečně stále více našich kolegů již odevzdává překlady v elektronické podobě s tím příslušným elektronickým podpisem a dalšími atributy, které k tomu jsou zapotřebí. Taky nezaznamenáváme, že by soudní tlumočníci a soudní překladatelé měli nějaké problémy s datovými schránkami. Ale dle informací, které jsme dostali od Ministerstva spravedlnosti, se řada tlumočníků nebo překladatelů do své datové schránky dosud nepřihlásila. A tady tedy bychom chtěli apelovat na všechny, abyste to co nejdříve udělali. Ano, hlašte se, jak říká Petra. Protože vlastně dle ustanovení nového zákona orgány veřejné moci s námi jsou povinni komunikovat prostřednictvím těch datových schránek. A pokud to některé ještě nedělají, tak předpokládáme, že v blízké budoucnosti skutečně veškeré orgány veřejné moci budou se soudními tlumočníky a soudními překladateli komunikovat prostřednictvím těch datových schránek. No. Tak, další věc, kterou zavedl nový zákon, je takzvaná vstupní zkouška. Představenstvo komory je určitým příkladem v tomto směru, protože většina členů představenstva i členů dozorčí rady již tuto vstupní zkoušku absolvovala. K této vstupní zkoušce jsme v červnu uspořádali kurz, který jsme nazvali přípravný kurz pro zájemce o vstupní zkoušku, kde jsme se zaměřovali především na ty problematické okruhy, na co se lidi mají zaměřit při přípravě na tuto zkoušku. Ten přípravný kurz byl také velice úspěšný, měli jsme na něj spoustu ohlasů a doufáme, že teda na jeho základě se i navýšil počet soudních tlumočníků a překladatelů, kteří se hlásí k té vstupní zkoušce na Ministerstvu spravedlnosti. Upozorňujeme, že tedy stávající soudní tlumočníci nebo soudní překladatelé jsou povinni tuto zkoušku složit do 31.12. roku 2025. Pokud tedy ji nesloží,
tak budou vyřazeni ze seznamu soudních tlumočníků a soudních překladatelů a budou muset projít celým licenčním řízením standardně od začátku, pokud budou chtít činnost soudního tlumočníka a soudního překladatele vykonávat. A pokud s námi budete sdílet své zkušenosti ze vstupní zkoušky, tak nám to velice pomůže, abychom vlastně upozornili třeba na některá úskalí, na které by se lidi v rámci přípravy k této zkoušce mohli nebo měli zaměřit. K té vstupní zkoušce ještě upozorňujeme na to, že tu vstupní zkoušku lze opakovat jednou, a to po 6 měsících, takhle měsíc po neabsolvování se musíte přihlásit k opravné zkoušce a to si musíte udělat po 6 měsících, nejdříve po 6 měsících od té neúspěšné zkoušky. Poté, co vám teda bude doručeno vyrozumění o neúspěšném absolvování. Při neúspěšném druhém pokusu můžete požádat o složení vstupní zkoušky teprve po 3 letech. Takže ti z vás, kdo šli na vstupní zkoušku v roce 2021, měli tu výhodu, že vlastně měli další 4 termíny. A jo, aniž by museli teda znova procházet celým tím novým licenčním řízením od začátku až do konce. To znamená, že měli druhý termín v prvním pololetí 2022, pak měli další možnost skoložit zkoušku 22 plus 3 v roce 2025. Ti, kdo se dosud k té zkoušce nepřihlásili, tak vlastně tuto možnost již ztratili. Na to upozorňujeme. Jo. Takže vlastně tímto apelujeme, kdo chcete dále vykonávat činnost soudního tlumočníka a překladatele, přihlašte se na tu zkoušku co nejdříve, abyste všechny to stihli. Jo. Jo, to máme ještě. Jo, a my tedy opět budeme pořádat přípravný kurz k této zkoušce. Tak jak jsme říkali, že už jsme jeden dělali na jaře, v červnu, tak další takovýto přípravný kurz k vstupní zkoušce pořádáme 26. listopadu roku, teďkon. Roku 22. Tak, co se týče předsálí je takováto bledě modrá pozvánka, kde je vlastně vypsáno, co tam bude přednášeno, jak tam bude přednášeno, kdo tam bude přednášet a jak se na ten kurz přihlásit. Takže, kdo máte zájem, vemte si pozvánku a na webových stránkách Komory soudních tlumočníků se na toto přihlašte. Sleduju čas. V souvislosti s tou vstupní zkouškou jsme také připravili dotazníkové šetření, o kterém pohovoří později Petra. Tak to bylo, co se týče té legislativy, co se týče těch zákonných podmínek a tak dále. A co nového v komoře? Já mám obrázek. Aha, nové jméno nemusí být vždycky spojeno se svatbou. Mám takový hezký svatební obrázek. A nové jméno nemusí být spojeno ani s rozvodem. Proto se komora v souladu s novým zákonem přejmenovala. Od září roku 2021 se komora jmenuje Komora soudních tlumočníků a soudních překladatelů České republiky zapsaný spolek. Běžně dříve užívaná zkrátka KSTČR však zůstává beze změny, takže nás znáte, jsme to stále my. Také jsme se v rámci komory vrátili na valné hromadě, která proběhla na podzim roku 2021 k dřívějšímu označení orgánu komory. To znamená, že členskou schůzi jsme opět nazvali valnou hromadou a kontrolní komisi nyní opět nazýváme dozorčí radou, jak tomu bývalo dříve.
Když teda tady hovořím o valných hromadách, tak další valná hromada komory se uskuteční v roce 2023, a to konkrétně 25. února. Tato valná hromada bude volební. Takže prosíme o aktivní účast všech členů. A zároveň bychom chtěli vyzvat všechny členy komory soudních tlumočníků a soudních překladatelů, aby se zapojili do činnosti komory. A kdo má chuť udělat něco pro naši profesi, prosíme vás, kandidujte do jejich orgánů, ať už do představenstva nebo do dozorčí rady. Protože pouze příliv nové krve a příliv nových nápadů nám pomůže dále růst a dále se rozvíjet. Tak a vlastně udělejte to tak, jak to udělala tady Petra na poslední valné hromadě, která kandidovala do orgánu a byla zvolena nejprve jako náhradnice a v současné době tedy již bude do představenstva kooptována v souvislosti s odchodem z rezignací na funkci stávající místopředsedkyně komory paní Dagmar de Blasio Denčíkové. Takže na příštím zasedání na příštím zasedání představenstva v souladu se stanovami komory dojde ke kooptaci Petry za řádného člena představenstva. Aspoň teda doufám. Já myslím, že nikdo nebude proti. A tímto tedy využívám příležitosti a předávám slovo Petře, aby pohovořila o tom, co je nového v komoře. Tak, protože máme teda nový název, tak samozřejmě musíme být i v novém převleku. Takže jsme změnili novou vizuální identitu a cílem bylo vytvoření kompletního jednotného vizuálního stylu. Taky byl teda tady požadavek na změnu loga, takže toho mu bylo vyhověno. A používáme nové logo, který vidíte jednak tady za námi také. A vytvořila ho pro nás paní designérka magistra Věra Marešová, kterou možná si spojí někdo ze světa, kdo se pohybuje v té počítačové grafice. Třeba pracovala taky pro Českou televizi nebo pro webový portál Pilulka.cz. Tak jako první jsme se teda museli vypořádat s novým logem, protože to staré se nemohlo používat, ať už z jakýchkoliv důvodů. A lvíček, která byl nahrazený tímhletím paragrafem, tím téčkem, který si myslíme, že dobře symbolizuje jednak tu profesi soudního tlumočnictví a překladatelství, a taky nás to spojuje prostě s Ministerstvem spravedlnosti a se všema zákonama. Do nového vizuálu se už nám také proměnil Facebook. Kdo navštěvujete naše facebookové stránky, tak už to jistě víte, že Facebook komory teda vypadá takto, jak ho vidíte na obrazovce, a pravidelně tam informujeme o všech akcích, fotografie si tam můžete prohlédnout a vůbec informujeme o všech novinkách. Nejenom, že jsme na Facebooku, ale jsme i na Twitteru. No, pardon, máš to moc. To je Facebook a jsme i na Twitteru, kde i přes tuto platformu s námi můžete komunikovat nebo se můžete tam podívat, co tam píšeme. Jsou tam samozřejmě informace o proběhlých akcích, ale nejenom našich, ale také třeba informace z Ministerstva spravedlnosti a vůbec, co se týká naší profese. No. Tak a nejenom Twitter, nejenom Facebook, ale samozřejmě jsme museli pozměnit logo na webových stránkách, takže v tuto chvíli už tam není to staré logo, ale je tam už nové logo, který vidíte tam v levém rohu. Můžeme i na druhou stránku se podívat, jak vypadá v jiný úpravě, a samozřejmě, že čeká taky webové stránky redesign. Máme také nový roll-up banner, který vidíte i za námi, aby jsme měli všechno právě v jednotném vizuálním stylu. A u toho nebudeme končit,
ale samozřejmě připravujeme i novou podobu biletinu soudního tlumočníka, který určitě znáte v téhle podobě, ale již nové číslo by mělo být v novém vizuálním stylu, tak se těšte na nový design. Nové logo už používáme taky na novém hlavičkovém papíru, na pozvánkách i na osvědčeních. Ještě tě přeruším. Kdo jste byli s námi na vzdělávacích akcích, tak už dostáváte nová osvědčení. Ještě tě přeruším. Starý soudní tlumočník se nachází Ano. Starý soudní tlumočník se nachází předsálí jeho poslední dva výtisky, takže kdo máte zájem, můžete si ho tam odebrat. Já jsem zaregistrovala i archivní výtisky, které si můžete koupit na tom knižním second handu. Jistě za drobný poplatek. Jak si toho cení? Cena je smluvní? Cena je smluvní. Dobře. Tak kolik dáte? Tak v přípravě jsou také drobné a propagační předměty, vizitky, prezentační desky, které také budeme za chvilku mít v novém designu. Tlumočnický blok plánujeme, členský průkaz, který bude mít zcela novou podobu a bude tam mít nové funkce, bude trošku modernizovaný, tak aby byl i propojitelný, ale zatím používáme stávající členský průkaz, i pro nové členy bude vydáván zatím ten stávající, než bude všechno doladěné. No a jako poslední práce, která nás čeká, bude teda ten kompletní redesign internetových stránek, včetně funkčních úprav, tak, aby splňoval nároky současné doby. A protože nás velmi zajímá váš názor a chceme s váma komunikovat taky přímo a myslíme si, že komora, to jste taky, to jsme my všichni dohromady, my členové, a tak jsme připravili anketní akci, která je nazvaná 10 kliků k lepším časům a pravidelně se tam zveřejňují aktuální témata, jako například, co říkáte na cenotvorbu, na spolupráci s orgány veřejné moci. Z toho vlastně taky my můžeme čerpat, jak to cítíte, jaký máte špatný nebo dobrý zkušenosti, protože nás zajímají samozřejmě i ty dobrý a myslím si, že těch je taky určitě většina. A koncipovali jsme ji tak, aby anketa byla uživatelsky velmi přívětivá a aby byla jednoduchá na obsluhu. Martin se o to zabezpečil. Ano, všechno technicky poběží, slibuju. Já k tomu jenom dodám, že v současné době vlastně jsme zveřejnili tu poslední anketu, která se týká právě vašich názorů na vstupní zkoušku, takže výstupy pochopitelně poskytneme ministerstvu, jakmile dostaneme výsledky a zpracujeme. Takže tímto vás chceme vyzvat, abyste se k této anketě přihlásili a zaklikali tam tedy 10 možných odpovědí. Já jenom upozorním, že komora vydává pravidelně newsletter, kde samozřejmě bude i odkaz dostupný. Asi je to nejrychlejší cesta, jak se k tomu anketnímu formuláři dostat. Takže pravidelně sledujte náš newsletter, pročítejte ho celý a věnujte mu náležitou pozornost. Děkujeme. A kdo jste účastníci poradního chatu komory, tak vy už o tom víte, možná jste už někteří i vyplnili, protože už jsme to poslali i do poradního chatu komory, že můžete odpovídat na otázky. Co bych ještě k tomu chtěla říct, je to, že na ty otázky odpovídejte tím způsobem, jestli rozhodně ano, že souhlasíte s tím výrokem, který je tam uvedený. Jo? Čili ne, že třeba když tam bude napsáno na vstupní zkoušku jít nechci. Takže když souhlasíte, tak napište rozhodně ano, nechci. Ne, abyste si neříkali ne, nechci, rozhodně ne, ale říct si rozhodně ano, souhlasím, že na vstupní zkoušku jít nechci, pokud někdo z vás takový teda bude. To uvidíme. Ano, jako pozorně číst formulaci těch otázek. Aby jsme neměli zkreslené výsledky, takže jenom připomínám, to rozhodně ano, rozhodně ne, znamená rozhodně ano, souhlasím s výrokem uvedeným v té anketě. Jinak vám to nezabere opravdu moc času, já jsem ji včera taky odklikala, je to hotový hned a nezapomeňte, stejně jako u vstupní zkoušky, je to vlastně taková preparace na vstupní zkoušku, nezapomeňte kliknout na tlačítko odeslat. Protože jinak to nebude zaznamenáno. Takže
tam si to vlastně můžete taky vyzkoušet. Všechno se musí potvrdit. Takže nezapomenout, odeslat. Link je uveden taky v naší prezentaci, ale samozřejmě členům přijde oznámení a někomu už přišlo. Takhle vypadá ta anketa, jak vidíte, tady jsou nějaké příklady otázek. Máte k tomu vždycky úvodní slovo, jak instrukce, jak byste měli s anketou pracovat. Můžeme dál. Jednoduchých opravdu 10 otázek, které zaberou 10 vteřin plus čtení. Tak, dalšího, co bychom chtěli říct, jednou z naší taky velmi důležitou funkcí a rolí je nabízet vzdělávání a prostě starat se taky o to, abychom se vzájemně potkávali i za účelem rozšiřování si našich znalostí, předávání si zkušeností, konzultací z oblasti terminologie, abyste taky věděli, jaké jsou novinky v oblasti soudního tlumočnictví a překladatelství, jaké jsou vlastně moderní formy jazyka, protože i jazyk je věc živý, který se vyvíjí neustále a to, co třeba platilo před 30 lety, tak už třeba neplatí. Taky jsme k tomu, no, v moderní době jsme přizpůsobili i formu seminářů, takže některé semináře máme čistě prezenční, některé probíhají pouze online, to jsou webináře a některé, většina z nich jsou, probíhají hybridní formou. To znamená, že tak jako tady naše dnešní setkání můžeme být prezenčně, ale i online. Pouze prezenčně je taková specialitka a to jsou letní kurzy v Kroměříži, které jsou pořádané ve spolupráci s Justiční akademií. To jsou vícedenní. Vícedenní, ale jim jsou už praxe mnohaletá. A já osobně tam taky ráda vždycky jezdím, takže vás určitě zveme. Informace jsou na našich stránkách, kde je dostatek času probrat všechny zkušenosti, ale samozřejmě se setkat i tak jako mimo vzdělávací aktivity, poznat se vzájemně a jsou to moc hezký semináře, ale jsou speciálně prezenčně, takže online se na ně nebude možné připojit ani do budoucnosti. Dále pořádáme jazykové semináře a už proběhl například česko-anglický terminologický seminář s tématem azylové a cizinecké právo, nebo českopolský terminologický seminář, česko-španělský tlumočnický seminář, který byl také velice zajímavý, francouzský seminář lékařské terminologie, ten jsme také pořádali teď nedávno, nebo česko-německý terminologický seminář, který byl taky třídenní. Čtyřdenní skoro. A ten proběhl v Brně. A ten proběhl teď na podzim v Brně. Já tady ještě doplním informaci, kterou sice máme na slajdu, ale Petra ji nezmínila. O většiny těch hybridních seminářů, nebo o všech těch hybridních seminářů, pokud se na ně budete hlásit, tak prosíme, abyste nám do poznámky v přihlášce napsali, v jaké formě se semináře chcete zúčastnit. Protože pokud to tam nemáme napsáno, tak naše paní sekretářka pak musí obvolávat ty, kdo to tam nenapsali, aby zjistila tedy, kolik lidí bude přítomno, kolik lidí bude online, abychom podle toho také třeba namnožili materiály a podobně. Ano, to děkuju za dobrou poznámku. Samozřejmě to je třeba připravit taky, aby byl dostatečně včas zaslaný link na připojení pro online účastníky a taky, aby bylo připraveno dostatečné občerstvení pro prezenční účastníky. Tak. Další novinkou je, že pořádáme taky obecné webináře v češtině, takže jsou přístup, jejich výhoda je, že se nás může zúčastnit co největší počet, není to jazykově limitováno a je to na zajímavá, témata, která se týkají naší profese. Například proběhly již webináře pracovní právo, osobní kyberbezpečnost a forenzní zkoumání elektronických zařízení. Kdo jste se s námi zúčastnili, tak víte, že jsou to semináře velice zajímavé a že se snažíme, aby ty přednášející byli velice dobří prezentátoři. A z oboru. A z oboru. Samozřejmě, tak to je... Odborníci. To je, odborníci. Odborníci, to je první, to je základ. Státní zástupce jako orgán činný v trestním řízení se specifickým postavením v přípravném řízení, trestní řízení před soudem prvního stupně, exekuce v praxi, tak to bylo takový strašidelný, ale
teda ne, že by nebyl hezký, byl moc, moc hezký, ale exekuce nechceme asi, aby se nás týkaly, ale musíme to umět překládat samozřejmě. Stavební právo, procesní postup od podezření k obžalobě a tak dále. Ráda bych vás pozvala na asi poslední webinář letos. Jo, v prosinci nebude už. Ten probíhá, tyto webináře probíhají vždycky asi tak s frekvencí jednou měsíčně a 23. listopadu se uskuteční další webinář na téma, co dělá advokát. Přednášející bude pan předseda Michal, který ho zdravím, Michal Chuchut. Takže se máme jistě těšit. Dobrý dotazy, možná se domluvíme, že dotazy necháme na závěr. Jo. Tedy bychom vás chtěli vyzvat, abyste se neváhali přihlašovat na akce pořádané komorou. Odkaz je na našich stránkách, takhle se vám objeví přihláška. Nezapomenout do poznámky uvést, jestli se zúčastníte online formou nebo prezenční, pokud se bude jednat o té hybridní formy seminářů. Nadcházející semináře, jaké nás čekají, je, ráda bych připomněla a pozvala vás, 23. listopadu, který jak zmíněný už webinář, co dělá advokát, který proběhne jenom online, bude to česky, takže se přihlásit můžete všichni. Nejenom členové, i nečlenové se můžou přihlásit. 26. listopadu 2022, už tady taky zaznělo toto datum, se bude konat přípravný kurz pro zájemce absolvování vstupní zkoušky a oproti vzdělávací akce ministerstva to bude i pro budoucí, čili i pro prvožadatele. Bude to pro stávající i pro ty nové, jak jim ministerstvo říká, prvožadatelé. A proběhne prezenčně i online. 10. máme, ano, samozřejmě tady znovu ukážeme modrá přihláška, dostupná ve foaje. 10. prosince proběhne seminář na téma elektronický podpis, časová razítka, datové schránky, úkony v elektronické podobě, proběhne opět prezenčně i online, žlutá pozvánka. 10. prosince, už to bude předvánoční, můžete si jako dárek nadělit certifikát, elektronický podpis a zakoupit správný prostředek, abyste mohli vykonávat elektronické překlady. Protože, jak už tady říkala Ilona, tak i orgány veřejné moci docela už objednávají nebo zadávají elektronický požadují, ano, ano. Například teď naposledy mě soud, obvodní soud pro Prahu 1. 25. února proběhne valná hromada a zase součástí bude daňový seminář oblíbený, kde předcházet. Bude předcházet. Předcházet. Já jsem řekla součástí, bude předcházet samozřejmě, abyste věděli, co, jak vyplnit, na co nezapomenout. Myslím si, že to je velice užitečný. Připomenout si to, na co bychom neměli zapomenout, co se týče teda odvodu daní a jiných povinností. Já bych teda v této souvislosti chtěla upozornit na to, že se předpokládá nějaká změna daňového řádu od 1. ledna roku 2023, takže by bylo vhodné se tohoto semináře zúčastnit, abychom věděli, jaké novinky nás čekají z hlediska zdanění našich příjmů. Tak v neposlední řadě komunikujeme taky samozřejmě navenek a spolupracujeme s různými organizacemi a institucemi, tak aby jsme se snažili zabezpečit pro naše členy co nejvíce výhod, které by jim členství přinášelo. Bylo tady řečeno, že spolupracujeme s Ministerstvem spravedlnosti, ale i s jinými orgány veřejné moci, viz příručka tlumočník soudní síni, za chvilku bude teda i tlumočník u výslechu. To ještě nevíme, to jsem tady, to improvizuju. Plánujeme na příští rok vydat nějakou příručku pro tlumočník před orgány policie. Tak, čili spolupracujeme i s reprezentanty státu, spolupracujeme s naší přátelskou organizací Jednotou tlumočníků a překladatelů a rádi na různých akcích s vysokými školami, s univerzitami, zejména s právnickými fakultami, kde bych vám ráda připomněla, kdo sledujete naše stránky, tak jistě víte, že například dobrá spolupráce pro členy, kde lze získat slevu pro členy komory, je Masarykova univerzita, právnická fakulta v Brně,
která na jaře roku 2023 pořádá kurzy pro zájemce o jmenování soudním tlumočníkem, či to právní minimum. A tyto kurzy proběhnou novinkou i online. To znamená, že se mohou přihlásit i ti účastníci, kteří z nějakého kvůli důvodu nechtějí dojíždět do Brna, nebo třeba bydlí v zahraničí. Bude to určitě výhodný, že si to můžete absolvovat online. Pro členy Komory soudních tlumočníků a soudních překladatelů je nabízená sleva a ta bude představovat asi 500 korun z toho účastnického poplatku. Nejenom ovšem na tady to studium bych vás pozvala, ale od ledna jsou vypsány i ta druhá část toho minima a je to pro různé jazyky a letos je letos se už můžete hlásit na kurzy, které proběhnou od ledna. Vždycky to budou takové týdenní semináře a je to vlastně ekvivalent toho doplňkového studia část B, který, kdo jste z Prahy, tak ho znáte na právnické fakultě v Praze. A oni to na příští rok vypsali pro němčinu, angličtinu, francouzštinu, ale i španělštinu. Takže ostatní informace se můžete určitě podívat na našem webu nebo i na webu Masarykovy univerzity v Brně. Ale spolupracujeme samozřejmě i s jinými vysokými školami, jako je například Univerzita Palackého v Olomouci nebo s Ústavem translatologie při Filozofické fakultě v Praze, kde, kdo jste s námi, jste se zúčastnili kurzu Tradosu, tak víte, že probíhá taky právě v Ústavu translatologie. S Českou lékařskou komorou jsme navázali spolupráci, která zařadila dokonce seminář, česko-německý terminologický seminář, který byl letos na zajímavé téma. Jak se to jmenovalo? Sexuální násilné činy a jejich důsledky. Takže to bylo hodně z lékařské terminologie. A dokonce tento kurz byl zařazen do systému akreditovaného vzdělávání lékařů. A je to teda takový prvopočátek nové spolupráce, ale spolupracujeme i s mnoha dalšími institucemi. Díky tomu si myslíme, že dochází k tomu, že se zvyšuje povědomí o činnosti komory, že se neuzavíráme, že jsme otevření veškerý spolupráci i v této oblasti. S členy se vídáme nejen na školeních, nejen na těch vzdělávacích akcích, ale jsme s nimi ve spojení i díky poradnímu chatu, který je ovšem určen výhradně pro členy. O zařazení můžete požádat, členové mohou požádat e-mailem a budou zařazeni do poradního chatu. Na poradním chatu probíhají různé diskuze, porady, sdílení zkušeností, ale i právní porady. A i terminologickém. Můžeme nejenom, že teda můžeme radit my z představenstva a z dozorčí rady, ale i členové navzájem, takže je to velice příjemná platforma pro výměnu informací. Dále jsme v kontaktu se členy, ale i s nečleny, s diskuzí na webu, kam mohou přispívat, zeptat se členové i nečlenové. Je to veřejně přístupné na našich stránkách. Ale můžete se taky samozřejmě obrátit na nás i e-mailem. Znáte kstcr@kstcr.cz. Samozřejmě zase může napsat člen a taky, že se obracejí častokrát i s otázkami, jak se stát soudním tlumočníkem a tak dále. Komunikujeme s vámi i přes Facebook, Twitter, web a v neposlední řadě je to biletin soudní tlumočník, jak už jsem vám tady ukazovala, který si nenecháváme pro sebe, ale je zasílán na akademická pracoviště, krajské vrchní soudy, nejvyšší správní a ústavní soud například a na řadu orgánů veřejné moci. Čili chtěli bychom vás ubezpečit, že názor členů je pro nás důležitý. A svůj názor přímo nám buď můžete zaslat, a nebo ho vyjádřit i prostřednictvím anketní akce 10 kliků k lepším časům, a my jsme velice rádi, když budete na ty anketní akci spolupracovat s námi. No. Tak samozřejmě bychom vás chtěli taky pozvat, abyste přišli mezi nás, soudní tlumočníci a soudní překladatelé, abyste se stali našimi členy.
A tady jsme vám připravili, jaké výhody by členství komory pro vás mohlo představovat. Například jednou z nejdůležitějších výhod je profil člena, který je veřejně v naší veřejně dostupné databázi, čili můžou vás rovnou příslušní nebo případní zadavatelé kontaktovat přímo a máte možnost teda být i na této platformě. Martin se doplní. Ano, Martin doplní. Já bych jenom rád doplnil, že ten profil člena se zobrazuje při vyhledávání například v různých vyhledávačích, jako je Google, čili okamžitě vyjede, pokud si vás budou chtít vyhledat, tento profil i vlastně s tím certifikátem, který si můžete také vytisknout. Takže je to další platforma, kde vlastně můžete být přímo oslovení zadavateli i ze strany hlavně soukromých zadavatelů. Další výhodou je zvýhodněná cena na vzdělávacích akcích pořádaných komorou. A ta sleva pro členy je velice významná. Mě jistě kolegové... Ano. Doplní. Ano, a věříme, že do budoucna bude ještě významnější. Takže nejenom, že je velmi zvýhodněná cena pro členy, ale také máme slevy na akce spřátelných organizací, například s jednotou tlumočníků a překladatelů. My také samozřejmě nabízíme slevu na naše akce, ale také, jak už jsem uvedla, například na doplňkové studium pro překladatele právních textů Masarykovy univerzity v Brně například, anebo u jiných spřátelných organizací. My se budeme snažit, aby samozřejmě se tato platforma dále rozšiřovala. Pro členy nabízíme zdarma soudního tlumočníka. Biletin, který je pro členy samozřejmě i ke stažení v elektronické podobě. Starší čísla jsou potom přístupná už i široké veřejnosti. Další výhodou je právě to naše pravidelné setkávání, sdílení zkušeností, porady z oblasti terminologických zvláštností a potíží, jak provést správně tlumočnický či překladatelský úkon. Sledujeme poslední informace, sledujeme všechny pokyny a rádi je předáme, tyto naše znalosti a zkušenosti. Další výhodou je přístup k aktuálním informacím, profesním i legislativním a neustálý kontakt vlastně se členy i prostřednictvím newsletteru. Jestli Martin... Čtěte náš newsletter, najdete tam vlastně všechny důležité informace, které pravidelně aktualizujeme. Víme ze statistiky, že se náš newsletter stává čtenějším, že roste počet čtenářů a jsme tomu rádi, tak jen houšť. Ano, ten newsletter dochází vždycky pravidelně, asi tak rozmezí 7 až 10 dní. Takže opravdu je to vždycky pravidelná zásoba informací a různých akcí. Ještě tedy chci dodat, že ten newsletter rozesíláme ve dvou verzích. V jedné verzi pro členy, kde tedy jsou ty informace podrobnější. Nicméně informujeme o významných změnách například v legislativě nebo o našich akcích a akcích spřátelných organizacích i nečleny. Nicméně ten newsletter pro členy je mnohem obsažnější a poskytuje detailnější informace. I to je důvod k tomu, abyste se stali členy. A přihlásit se můžete tak, že vyplníte přihlášku na našem webu, kde jenom přiložíte svoji fotografii, uhradíte zápisné a členský poplatek, odešlete nám na adresu, my to okamžitě schválíme. A i hned po schválení můžete využívat výhody členství. Veškeré výhody, včetně slev, zvýhodněných cen, newsletter a tak dále. Abychom teda udělali takové malé rezumé, proč být členem komory, jestli ještě někdo váháte, proč se stát členem komory, tak chceme vás ubezpečit, že komora se za vás vždycky postaví v případě vašich problémů nebo potíží, který budete mít, ať už ve vztahu s orgány veřejné moci, nebo i se soukromými zadavateli. Vždycky se můžete na nás obrátit a my se pokusíme problém vyřešit tak, aby dopadl co nejlépe.
Lépe řečeno, pokusíme se vám poradit, jak tento problém řešit. Ano. Nebudeme ho řešit za vás, ale v každém případě určitě vám poskytneme radu, jak v daném případě postupovat, aby nějaké ty důsledky byly pro vás co nejméně škodlivé. A samozřejmě ona, bych řekla, ta rada je kolikrát to nejdůležitější, co člověk potřebuje. Poradit, kam se obrátit. A i z tohoto důvodu nás zajímají právě ty příklady dobré i špatné praxe, takže určitě nám neváhejte a napište. Člen komory bychom si přáli, aby byl i zárukou lepšího profesního postavení. To znamená, že naši členové jsou zárukou toho, že jsou to soudní tlumočníci, kteří vědí, znají, umí. A věnují se své profesi aktivně. To by mělo být i efektivní dopad tady toho by mělo být, že by se měla zvýšit prestiž taky toho soudního tlumočníka daného a v neposlední řadě ten kýžený efekt zvýšení objemu zakázek. Protože když je dobrá praxe s tím, kterým soudním tlumočníkem nebo překladatelem, tak se samozřejmě nejen orgány veřejné moci rádi obracejí na ty, se kterými se jim dobře spolupracuje, ale i ty soukromí zadavatelé si to kolikrát mezi sebou předají a dochází tady k tomu, že soudní tlumočník a soudní překladatel je vyhledávaný. A vyhledat se může třeba právě v naší databázi. Další výhodou je, že samozřejmě se můžete hlásit veřejně ke členství v komoře. Můžete si použít naše krásné logo na vašem webu nebo na LinkedIn profilu nebo na Facebooku nebo dokonce i na vizitce. Podrobné podmínky použití tohoto loga jsou dostupné, když nám napíšete, tak vám budou na požádání sděleny. Já si dovolím tady do toho vstoupit. Tady na tom slajdu dole vidíte takovou poznámku, kterou tam umístil Michal. V podstatě v reakci na jeden z výroků, který svého času zazněl z úst zástupců ministerstva spravedlnosti, že v podstatě jako dozorový orgán, po té, co se všechno naladí a všechno bude fungovat správně, tak vlastně zajistí veškeré fungování soudních tlumočníků. A my jsme přesvědčeni o tom, že některé z těchto věcí ten dozorový orgán v žádném případě zajistit nemůže. A proto máme naši komoru a proto budeme komoru dále rozvíjet a prosazovat a propagovat, aby tedy vlastně pomohla tomu dozorovému orgánu, aby ti tlumočníci byli co nejlepší a překladatelé byli co nejlepší, aby ten dozorový orgán s námi měl co nejméně práce. A já bych ukončila tuto část prezentace tak, že bych parafrázovala volně a řekla bych, že dozorový orgán dohlíží a komora vám pomáhá. Ještě pokračování, to je všechno. Prostor pro dotazy. Já zástupcům komory soudních tlumočníků a soudních překladatelů teda moc děkuju. Děkuju i za ten věcný úvod o tom, jaká probíhají jednání, za představení pana ředitele našeho spádového odboru na ministerstvu spravedlnosti, pana magistra Beníška. Jsme moc rádi, že je tady. Taky jsem ráda, že tady bylo zmíněno jméno naší vzácné kolegyně Dany Denčíkové, která tady je členkou komory soudních tlumočníků, taky jednoty. A je letitým člověkem, který bojoval a myslím, že i nadále, přestože tedy už není ve funkci, jak tady zaznělo. Pro mnohé je to možná nová informace, kterou si tady teď dozvěděli. Já bych byla moc ráda, abychom jí poděkovali za všechny ty roky, které odvedla. Je i členkou té aplikační skupiny. Schází se s ministerstvem spravedlnosti. Věřím, že přestože opustila tu funkci místo předsednickou, tak zůstane nadále i v té aplikační skupině, protože ta léta zkušeností jsou samozřejmě něco, co je pro nás, pro všechny obrovský přínos, tak takhle bych chtěla jí moc poděkovat a jsem taky moc ráda, že tady dneska s náma je. Tak.
No a abychom si jenom neděkovali a neříkali, jak je to všechno skvělé, skvěle se nám spolupracuje, tak tady jsme se dozvěděli, proč se stát členem komory a myslím, že zanedlouho ještě přes jednu přednášku se dozvíme od ministerstva, proč bychom se vůbec měli stát soudním tlumočníkem, že? Děkuju, že to můžete předpřipravit už reakci. No a ještě teda jedna zajímavá věc, tady vlastně mě zaujalo, jestli dovolíte, tak vykopnu první dotaz a pak hned se přesuneme k vám, ještě na to máme pár minut. Důležitá věc, která trápí tlumočníky a mají to upraveno jiné obdobné profese, zrušení jednání. Například víme, že u advokátů je to něco, co je řešeno přímo v advokátním tarifu. Je to něco, na čem my jsme trvali, co jsme chtěli a z důvodů, které podle nás nejsou dostatečně odůvodněné, tlumočník v takovém případě nemá nárok na nic, byť je mu úkon zrušen v den konání akce. Samozřejmě pro lidi, kteří si skutečně... Je samozřejmě navíc jako ta rozrůzněnost, což vyplývá i teda z těch dotazníků, které komora dělá a nejenom z nich. Je to i něco, co ministerstvu často říkáme, ta rozrůzněnost příjmů ze soudního tlumočení je obrovská. Víme, že jsou lidé, kteří si vydělají jednotky tisíc, většina pak desítky tisíc touto činností za rok. Lidi, kteří se tím skutečně živí, jsou spíše jednotky. A potom prostě lidem, kteří to skutečně dělají ještě vedle dalších svých činností, často tu jinou činnost, kterou se skutečně živí, musí omezovat, tak v případě, že si blokují tento čas a je jim zrušen, tak to si myslím, že je jakoby velká podpásovka. Chtěla bych možná i kolegů z komory se zeptat, jak to oni vidí a jestli je to třeba něco, na čem chtějí dlouhodobě pracovat. Potažmo, zda souhlasili by s tím, že by se sáhlo do zákona a v jaké časové perspektivě si myslíte, že se k tomu, že zahájíme nějaký velký tah na novou branku, dostaneme? Tak, že ten problém nás trápí, víme všichni, dokonce jsme ho už vícekrát zmiňovali i na jednáních a aplikační skupiny při ministerstvu. Bohužel tedy se nepodařilo dosáhnout zatím žádné změny v tomto směru. Nicméně dnešním novou novelou naše úsilí nekončí, a určitě budeme v tomto směru se snažit do budoucna nějak pracovat a ovlivnit tedy případné další budoucí novely nebo vůbec praxi soudů v tom smyslu, aby skutečně ty tlumočníci, kteří jsou ochotni jít k tomu soudu, vyhrazili si na ten čas a potom jim to je zrušeno, aby na tom nebyli biti. Ale myslím si, že tato otázka jako a řešení této otázky spíše bude hodně záviset na tom, jak se ve spolupráci s Ministerstvem spravedlnosti ministerstvo podaří přesvědčit další orgány veřejné moci v případě dalších novel o nezbytnosti tohoto. Bohužel tedy my nejsme tím, tou organizací, která by o tomto mohla sama rozhodovat. Já jenom doplním, že v podstatě těch rozdílů mezi různými justičními profesemi je mnohem více. Jsou to rozdíly mezi notáři a jejich dalšími vyhotoveními a tlumočníky a dalšími vyhotoveními. A pravdou je, že v podstatě to právně není nijak zdůvodnitelné. Takže určitě i v budoucnu na tohle to budeme to rozporovat a budeme vyjednávat o lepších podmínkách v těchto oblastech. A jestli já můžu, já bych k tomu jenom chtěla říct, že přesně tohleto, jak jste teďka tady zmínila, tak to přesně, jestli to bude proplaceno nebo nebude proplaceno, záleží na libovůli každého toho orgánu veřejné moci. Bohužel. Oni se nemají, jak říkal Martin, o co opřít, ale třeba v mojí praxi ty soudci říkají, samozřejmě to bylo zrušené, tak si napište tu jednu hodinu za to zrušené jednání. Ale protože je to právě takhle diverzifikovaný, že to záleží na libovůli toho, kterého soudního úředníka nebo soudce nebo i třeba policisty,
a ten tlumočník se nemá o to, kde opřít, tak by bylo dobré tady nad tím popřemýšlet. A my samozřejmě přesně tyhle ty příklady sbíráme, pište nám je, ty nás velice zajímají, my je potom předložíme jako příklady dobré i špatné praxe. Ale pište nám i ty dobré, protože tím, že ty soudy, potažmo ministerstvo spravedlnosti uvidí, že někdy je to tak, někdy je to jinak, tak se bude třeba najít nějaký konsenzus a vymyslet takovou právní úpravu, která by nebyla závislá na libovůli úředníků. Máme tady dotaz v publiku. Máme dotaz v publiku. Ano, ano, vidím. Já ptám, tady máme... Poprosíme tedy, jestli... Ne, protože to jde na Zoom, tak aby teda účastníci, co jsou připojeni... Jenom zkouška, ano, já to slyšel. My máme online připojené účastníky, oni by vás neslyšeli. Já jenom rozmotám tady dátu. Tak, jestli vás můžu poprosit. Ďakujem a všetkých zdravím z Slovenska. Chcem vám povedať, že my máme podobný problém. Ale u nás zásada je, že pokiaľ tlmočník ešte neodíde z domu, ale zrušia, takže ešte neodíde z domu, tak nepreplácajú nič. Pokiaľ je už na ceste a zrušia, tak preplatia stratu času. To je u nás asi 3 eurá. A pokiaľ sa dostaví a nedostaví sa niektorá zo strán a zruší sa konanie, tak zaplatia jednu hodinu. Nie je to napísané nikde, ale v podstate som sa nestretla s prípadom, že by to tak neurobili v posledných rokoch. Ale my ten zákon máme už dávno, my ho máme od roku 2004, takže už si zvykli. Vy to máte čerstvé. Ano, ano, my jsme vám ho dlouho záviděli a dlouho jsme poukazovali na to, že i to Slovensko už je o 10 let, to je před námi. A bohužel teda teď musím říct, že my touto novou odměnovou vyhláškou se dostáváme teprve na tu úroveň, kterou mělo Slovensko před 10 lety zhruba. A vlastně já si myslím, že na Slovensku už to směřuje k nové novelizaci odměnové vyhlášky s razantním zvýšením, zatímco my prostě ještě doháníme dobu, která je strašně hluboko, bohužel v historii a i ty nové odměny, zvlášť při současné inflaci, de facto jediné, co tak možná vyrovnají tu inflaci. Obáváme, aby nám něco neskresali skôr, naopak, než by něco zvýšili. A... takové nechceme příklady praxe. Další dotaz poprosíme publikum, pokud bude. Ano, Eliška, ano. Tak dobrý den, já moc děkuji komoře za prezentaci a za to všechno, co pro nás dělá organizačně různá školení i dobré rady. Já jsem vlastně v průběhu té prezentace se jenom chtěla zeptat na ty webináře, které vypadají velice zajímavě, ale ne vždy všem se hodí vlastně ten čas, kdy se konají. Jestli třeba jsou z nich nějaké nahrávky, kterým by se mohl člověk později vrátit, nebo jestli to třeba z technických důvodů nebo z důvodu, že účastníci nechtějí být nahrávání, možné není. Já jenom představím tazatelku, naši skvělou kolegyni Elišku Vukovou, která je nicozemštinářka, němčinářka a velmi se aktivně zapojuje do všeho dění. Tak já jenom na to odpovím. Je to složitý problém, ne technický, to dokážeme zajistit samozřejmě. Ten problém je trošku právně a legislativní, kde bychom museli sesbírat v podstatě u všech účastníků povolení k tomu, dále distribuovat tu nahrávku, museli bychom je informovat v souladu s pravidly GDPR, jakým způsobem, na jakou dobu a tak dále. A víme z těch předpisů, že i hlas sám je identifikátorem, to znamená, že v podstatě kdokoliv by tam vznesl jakýkoliv dotaz hlasový, tak by i posléze mohl rozporovat, mohl by si stěžovat na to, jakým způsobem bychom třeba, mohl by nám, řekněme, mluvit do toho, jakým způsobem by s tou nahrávkou mohlo být zacházeno. Takže v současné době hledáme cesty, jak to co nejvíce zjednodušit, ale opravdu je to složitý právní problém.
příležitosti, že má mikrofon a chtěla bych se zeptat tedy komory, aplikační skupiny, dohledového orgánu na praktickou věc, jestli je nějaká možnost domoci se odměny za překlad a za tlumočení v civilním řízení předtím, než to řízení skončí. Třeba je-li už té věci o té odměně vydáno i usnesení, dejme tomu, že úkon byl proveden v únoru, byl vyúčtován, odměna byla tak nějak jako neformálním dotazem reklamována a v dubnu vyšlo usnesení, tak jestli je třeba možné tady potom nějak jako vymáhat tu odměnu, nebo jestli je třeba počkat do konce řízení, nebo jaká jsou tam pravidla, nebo jestli se ta pravidla nějak mění, nebo jak prostě měl překladatel postupovat, jestli se má obrnit trpělivostí na někdy, nebo naopak, jestli má prostě nějaké možnosti, jak se té odměny domoci v nějakém rychlém časovém sledu po té, co úkon provedl. Děkuji. Já si nepamatuju tedy přesně, který paragraf to byl, ale náš zákon uvádí lhůty, do kdy má být tlumočníkovi odměna přiznána a do kdy proplacena. Možná by nám na to mohl odpovědět přesněji pan magistr Benýšek. Jako já nevím přesně, v kterém je to paragrafu, ale vím, že to tam je a že se na to můžeme odvolávat. Já si potom dám nějaký úvod ještě v navaznosti na tu vaší prezentaci, jaká je úloha ministerstva a jaká je úloha jako všech vlastně spolků okolo. Ale jenom ve vztahu k té problematice. Ta nová právní úprava nějakým způsobem stanovuje lhůty, kdyby mělo dojít k rozhodnutí a současně k proplacení. Jenomže když je to v průběhu řízení, tak zase záleží na přístupu orgánu veřejné moci. Teoreticky, kolikrát vlastně chce toho tlumočníka ještě potenciálně využít. Protože samozřejmě si chce šetřit práci a dělat to všechno jako v jednom. To znamená nedávat několik pokynů účtárně a tak dále. A to je právě ta problematika, kterou bychom se chtěli také zabývat, ne teďkon na legislativní úrovni, ale v zásadě dát nějaké mantinely s odůvodněním, jako to znamená působit celou argumentace, proč je záhodno to dělat vždycky ve vztahu k tomu vyúčtovanému, respektive přiznanému úkonu. Protože i ten tlumočník sám by měl být schopen seznat, jestli teda by měl být jako potřeba aspoň s nějakou mírou pravděpodobnosti a taky on si stejně jako ten orgán veřejné moci nechce přidělat práci a účtovat to na několikrát. Takže ve chvíli, kdy a vlastně tím pádem nějakým způsobem přispět k posílení vzájemné důvěry, protože obě dvě strany mají stejný účel, to znamená šetřit si práci, současně nějakým způsobem to zprocesovat co nejrychleji. To znamená, ve chvíli, kdy tlumočník vyúčtuje, měl by orgán nějakým způsobem na to reagovat a rozhodnout a zaplatit, protože oba dva chtějí šetřit čas. To je právě ten problém, jo? Protože ve chvíli, to je vlastně ten první mantinel, protože ve chvíli, když už teda přistoupil k tomu, že rozhodne, to znamená, bral, že už ho jako minimálně v tom okamžiku ví, že ho nepotřebuje v rámci toho řízení, tak pak už podle mě, jako teďkon to samozřejmě berte z rezervou, protože bychom se k tomu nějakým způsobem chtěli vyjadřovat, ale podle mě by tím pádem už tím pádem je vázán tou lhůtou, ve které má zaplatit. Jo, protože ta lhůta se počítá, nebo respektive je vázána na rozhodnutí, ve chvíli rozhodnutí také další lhůta na proplacení. Jo, a my jsme si vždycky dělali s kolegy srandu, že potom má přijít v úvahu exekutor, protože je to jako vymahatelný titul, to rozhodnutí. Ale samozřejmě nikdo nechce jako orgány veřejné moci urvat do exekuce, ale to je právě to... Možná teď to bohužel jako oslý můstek tou zkušeností slovenskou, že nějakým způsobem, stejně jako vy si nějakým způsobem zvykáte na tu novou právní úpravu, ne všichni chcete v té skupní zkoušce a tak dále, tak i ty orgány veřejné moci si na ní zvykají. Jo, a ono to i z hlediska třeba evidence, o které potom budu mluvit, tak nevím, jak moc se to dělo vám jako tlumočníkům a překladatelům, ale třeba u znalců máme poměrně zprávy z historie, že ve třetím kvartálu jim nebyli schopni vůbec zaplatit orgány veřejné moci, protože už vyčerpali budget za celý rok. Jo, takže ono to jde postupně, my musíme nejdřív mít dostatečné data pro to, aby ty orgány veřejné moci měly peníze, současně naučit, aby skutečně dodržovali ty lhůty, protože pokud se chtějí lhůty po tlumočnících a překladatelích, měli by je dodržovat samozřejmě i stát, protože stát si nějakým způsobem ty lhůty sám nebo
má vliv na jejich určení. Já chci se zeptat, co se týče zkoušky. Kde ta zkouška probíhá, kdo je u té zkoušky, z jakého okruhu otázek se zkouší formou testu, nebo jak to probíhá případně, že by někdo se podělil o zkušenosti, kdo už to absolvoval. Děkuji. Paní kolegyně, toto všechno je popsáno jednak v zákoně a jednak v prováděcí vyhlášce k zákonu. A my jsme předpokládali, že všichni soudní tlumočníci už jsou se zákonem a s prováděcí vyhláškou seznámeni. Jinak, jo. Tak já možná k tomu dám obecný úvod. Tak možná, jestli zareaguje on. No ono totiž, jako na jednu stranu je to popsáno v zákoně a prováděcích předpisech, na druhou stranu ne konkrétní obrysy. Jo, protože když si vezmete, tak ten zákon nebo prováděcí předpis říká, musí, aby uspěl, musí uchazeč absolvovat 75% a ta zkouška trvá až 2 hodiny. A teď kolik těch otázek tam vlastně je, jak dlouho vlastně ten test trvá, to jsou ty věci, které tam napsané nejsou. Takže ta otázka z tohohle pohledu je vlastně trefná. Kromě toho, že to nějakým způsobem máme zveřejněné na stránkách, jak teda ministerstvo, tak komora to nějakým způsobem zohledňuje v těch vzdělávacích seminářích, tak abyste jenom věděli, teď to je tak, že ten test jenom pro zkratku, která trvá 45 minut, s tím, že potom můžete doplňovat ve chvíli, neuspějete, je možnost ještě doplnit odůvodnění, který potom nějakým způsobem hodnoceno. Těch otázek je teďkon 10. Když si řeknete 75%, 10 otázek, úplně to nevychází, protože musíte mít minimálně 8, což je 80%. My jsme si to samozřejmě vědomi, byť jako myslím si, že jako ten rozdíl půl bodu v zásadě jako není nebo zatím nějak jako zásadním způsobem relevantní není. Nicméně ten stav bude narovnán tak, aby to odpovídalo, to znamená celá otázka odpovídala procentům. Takže teď od první je taková sná, aby to bylo, to odpovídalo. Současně i z hlediska toho místa konání budou upraveny formuláře, abyste si mohli vybrat místo konání. Teď to bereme tak, že to není přímo v tom formuláři, ale to napíšete. Nebo takhle, primárním kritériem je sídlo, potažmo trvalé bydliště. Potažmo, pokud nám uvedete, že je rozhodný jiný údaj, tak podle toho to automaticky bereme. Podle toho zveme buď do Prahy, nebo do Kroměříže, s tím, že možnost je ještě v Olomouci, což jednak jako si tam nemáme tak velké kapacity pro zkoušení, nicméně z hlediska dopravní dostupnosti pro Moravu a Slezsko, co máme zpětnou vazbu, tak je to vhodnější. A tohle by mělo být, doufejme, do konce roku reflektováno i přímo v tom formuláře žádosti o zápis do seznamu. A ty zkušenosti to asi nechám tady na tom, kdo to absolvoval. Tak já bych jenom doplnila pro ty z vás, který trápí přesně tenhle ten dotaz, jak udělat tu zkoušku, kam se mám přihlásit, jaký můžu udělat, na co se mám zaměřit, tak bych vás chtěla všechny pozvat na toho 26. listopadu, to už máme za 14 dní, na přípravný kurz pro zájemce o absolvování vstupní zkoušky a jak jsem už říkala, pro stávající i budoucí. A všechny tyhle ty oblasti my tam probereme, jak se máme dobře připravit a uspět. Já jenom teda upozorním, my už asi vidíme, nevím, jestli vidí i naši lidi, ale máme tady chat, do chatu přichází dotazy, ale jelikož už nám zbývá, ale ty dotazy směřují spíš na to ministerstvo, jestli teda by souhlasili naši přednášející zde, pokud tedy dotazy směřují na ministerstvo, že by tedy se ujal odpovědi pan magistr Benýšek, nebo zda se chcete odpovědi ujmout vy. Jedná se o nedostatek tlumočníků pro některé jazyky, který hrozí po roce 2025. Protože se může stát, že se prostě uplatní výjimka, opět se pouze něco posune a fakticky se nic nezlepší. Tlumočníci vlastně se ukáže, že zkouškami neprošly a že jich je tak málo, že jednoduše se zapomene na to, že nějaké 5leté přechodné období bylo, protože jinak by došlo ke kolapsu. Ale zda tedy je to něco, jako jakým směrem tedy uvažujeme? No já bych nerad ukrajoval čas příspěvků komoře. Jako já teoreticky se k tomu, nebo takhle, to můžu zapracovat i do té své přednášky, akorát nevím, jestli potom dodržím ten stanovený limit.
Protože už teď myslím si, že jsem na těsno. V tom případě ještě o dotazy ze sálu od kolegů, kteří jsou tady, přímo ke komoře. A poprosila bych tedy pana Beníška, zda by tam se objevil ještě jeden dotaz v tom chatu, zda by potom je zodpověděl, týká se i přibírání tlumočníků, kteří vůbec soudními tlumočníky nejsou. Dobrý den, děkuju. Já bych se chtěla zeptat... Mohla bych vás poprosit, abyste se představila, prosím. Děkuju. Jana Kelnerová, dobrý den. Já mám právě čerstvě zažádáno o soudní tlumočnictví, respektive překladatelství. A chtěla bych se zeptat, jestli je nějaká možnost někde získat spíš praktické informace, jak na to. Protože zákony, vyhlášky, předpisy, jedna věc, to si všechno můžu přečíst. Ale těch věcí je poměrně hodně a mám v tom dost zmatek. Jak na to? Můžete konkretizovat, jak na to? Co byste si představoval? Já teda, když se podíváte na ten program kurzu Modrý 26.11., tak tam máme část, která se týká legislativy, teda probereme ty věci, co jsou v zákoně. A pak jsou tam máme část, která se věnuje praktické, se jmenuje praktické pokyny k výkonu činnosti. A to je ta část, kde přesně konkrétně probíráme, jak má co vypadat, jak to má být formálně uděláno, na co si dát pozor. Například, jak přepisovat jména, jak svazovat, jak tlumočit. Jo, takže tuhle tu praktickou část pro ty nové uchazeče máme v tomto kurzu taky. Takže přijďte na kurz. Jo? S praktickými ukázkami. Ano. Dobře. A ty vstupní zkouška, tak přesně ty praktický, jak jsem teďka tady říkala kolegyni, tak to přesně tam taky zazní. Jak ty otázky vypadají, jak jsou koncipovaný, jak na ně odpovědět, aby jsme uspěli, jak je číst. To je taky těžký, jak to přečíst, tu otázku, jak na ní odpovědět, tak aby to bylo podle regulí. A aby to bylo uznatelné, tak je ta odpověď. Jo, a co udělat v případě, že neodpovíte, že tím to všechno ještě nekončí? Provedeme vás celým procesem, ukážeme vám to přesně, kolik i zaplatíte. Finální účet může být i velký. Já jsem to vypočítala na 36 tisíc. V nejhorším případě. Ale to, když neuspějete v žádný z těch kol, jo. Ideálem je, že po našem kurzu zaplatíte jenom ty 3000 korun, které se vám jistě vrátí potom v těch náhradách a odměnách. Jak předpokládáme, že? Jo, a ještě teda k tomu, jak budeme uvádět tu zkoušku, my vám tam nenadiktujeme ty otázky a neřekneme vám správné odpovědi, ne. To ne. To samozřejmě nespíš ale praktický výkon toho povolání, protože bylo těžké už se jenom rozhodovat, jestli o něco takového skutečně stojím, protože je hrozně těžké dostat se k informacím, jak to skutečně poté vypadá. Přesně tohle tam budeme v té jedné části přednášet. Jestli můžu ještě dodám, na našich webových stránkách komory jsou často kladené dotazy a jsou tam k ním odpovědi. A tam jsou přesně ty odpovědi, které také hledáte. Takže určitě navštivte naše stránky a zapojte se, napište e-mailem. Určitě. Můžu poprosit na mikrofon, aby slyšeli diváci online. Děkuji. Dobře, děkuji. Tuto diskuzi jsem objevila, četla jsem, ale chtěla jsem spíš nějaké ucelené informace, aby to člověk neskládal ze střípku, protože zatím obtěžuji tlumočníky a překladatele ve svém okolí. Pak kurz. Ty poprosíme ještě další dotazy. Chtěla odpovědět budoucí kolegyni. Já musím představit ještě jedno. Že na tom webu. To je prosím pěkně Dana Denčíková, Dagmar Deplasio, kdo ji nezná, tak... Na tom webu jsou sekce nahoře. A ta sekce profesní informace, ta obsahuje všechny tyhle praktické informace. Žádněte si tam. Tam najdete úplně všechno, i dokonce jak fakturovat, nebo všechno. Jo? Ještě nějaké dotazy, prosíme. Máme
Asi 7 minut ještě do konce, tak jestli je využijete pro debatu. Máme dotaz v Zoomu, který se týká kurzu elektronických překladech 10.12. Bude ve stejném rozsahu a podrobnostech jako ty minulé organizované mimo KST? Nemohu odpovědět na tuto otázku, jestli bude ve stejném rozsahu podrobnostech jako ty, které nebyly organizovány Komorou soudních tlumočníků. Bude zhruba ve stejném rozsahu, ale bude trošku podrobnější než ten kurz, který jsme k elektronickým překladům dělali na jaře, protože jsme si uvědomili, že ještě některé detaily jsme tam třeba neozřejměli úplně. Úplně. Takže tenhle ten kurz, který proběhne 10.12., tak v některých věcech bude prostě trošku doplněn o to, co jsme si uvědomili, že jsme ještě mohli říci. Snažíme se stále zlepšovat, takže nekopírujeme stále jeden na ten samý kurz, ale vždycky ho trošičku někam posuneme. Možná tedy, jestli zbývá ještě malinko času a přišel další dotaz, tak to směřuje asi taky na vás, tak jestli si ho přečteš sama, Ilona. Další dotaz z chatu, jak prosím postupovat, když jsem obvodnímu soudu pro Prahu Východ zaslal datovou schránku vyúčtování v červnu. Žádná reakce. Poslal jsem urgenci v září, žádná reakce ze strany soudu a stejná situace je i u obvodního soudu pro Prahu 4. Tazatelem je pan Karel Jirásek. Zkuste, jako to je krásný příklad špatné. Krásný příklad špatné praxe. Ano. Já osobně bych vám doporučila napsat předsedovi obvodního soudu, příslušného soudu, s tím, že tedy čekáte na odpověď na vaše vyúčtování. Jako pokud vám nereaguje příslušný soudce nebo příslušný vrchní soudní úředník, vyšší soudní úředník, tak prostě hold napsat předsedovi soudu, že žádáte, aby tato vaše záležitost byla vyřízená. Jo, a popište nám špatnou praxi, pošlete nám to na adresu kosata.cz. A já ještě, jestli není už žádný dotaz, tak já bych jenom chtěla vás pozvat opravdu na naše webové stránky. Najdete tam veškeré informace, které vás zajímají, jednak o komoře, jako i o její historii a vůbec, jakým směrem se vyvíjela a dále vyvíjí. Legislativní informace tam získáte, profesní informace. Mimo jiné je tam také instruktážní video, jak má vypadat překladatelský úkon písemný, jak ho svázat překlad s originálem. Nahoře na té liště máte i členství, to znamená, když si tam kliknete, tam se vám obrazí přihláška za člena, diskuze, fotogalerie, ale i kontakt na nás. Takže já bych vás opravdu pozvala na naše stránky, kde se dozvíte všechny ty informace, které by vás zajímaly o naší činnosti a vůbec, jak se i přihlásit. A já bych doplnila, že vyzývám všechny členy i nečleny soudní tlumočníky, aby na ty stránky aspoň občas zašli. Protože my se tam snažíme teda v podstatě, nechci říct kopírovat, ale vlastně rozmyslujeme tam i informace z toho portálu Ministerstva spravedlnosti, tím mám na mysli ten portál tlumočnici justice.cz, ale tak aspoň občas tam zajděte. A členové mají možnost vstoupit do členské sekce, tam je ten tlačítko vstup pro členy, a tam najdete spoustu dalších informací, včetně některých ukázkových překladů dokumentů a podobně. Takže choďte na naše stránky, aspoň občas. Takže máme jako seznat veřejný i neveřejný část, neveřejná i veřejná část našeho webu. Ta neveřejná jenom pro členy. Tak já vám asi moc poděkuju, nebo máme poslední 3 minuty, tak velmi, velmi stručný už dotaz poprosím. A než
paní kolegyně přijde, tak jenom doplním k tomu dotazu, zda bude ten kurz stejný než ty mimo KST, tak to bych jenom doplnila, že ten mimo KST tedy proběhl s podporou naší jednoty tlumočníků a překladatelů a pravděpodobně nebude mít asi, předpokládáme, úplně stejnou formu, protože ten poslední byl dvoudenní, čímž když ten jeden je jednodenní, tak asi předpokládáme bude jiný, nicméně a byla na něm přístupný zástupce té autorizační autority. Čili se to tam asi řešilo i s těmi lidmi, kteří nevěděli vůbec nic, přišli ze zelené louky a potřebovali odejít jako praktici, ale takže nicméně kurz tady jste viděli a informace dostali. Já jsem chcela reagovat v tom čase, kdy se hovorilo o preplácaní honorárov zo strany súdov. Možno pre inšpiráciu, nechcem píchať do osieho hniezda, ale len možno pre inšpiráciu nás to zaviedli takým spôsobom, že súdy majú preplácať každý jeden úkon. To znamená, že ako náhle odtlmočím v najbližšom možnom čase, teda vrátim sa domov, lebo neviem, koľko hodín dopredu to neviem pripraviť, čiže okamžite. Dokonca máme taký fantastický súd, jeden v Bratislave, alebo dokonca dva, Petržalský určite a ešte jeden, čo mi súdkyňa rovno napíše počet hodín a choďte do pokladne. Ale to je skôr rarita. Naopak máme Pezinok, od ktorého dostať zaplatené je dosť veľký problém, ale už som tam urobila raz taký štábar, že už sa ma boja. Takže takto, ale majú a zásadne majú termín do mesiaca, ale oni požiadali, keď napríklad, že oni to robia vtedy, keď vyplácajú mzdy. To znamená raz za mesiac. A keď ja mám smolu, že tlmočím po tom termíne, tak mi súdca zdvorilo oznámi, že bude môcť až v nasledujúcom, takže to bude mesiac a pol, ale do dvoch mesiacov musia zaplatiť. Keď nie, tak je to dôvod na sťažnosť. Já moc děkuju, bohužel náš čas už vypršuje a jestli jsou tu další dotazy, tak vás jenom poprosím, abyste potom ještě v kuloárech určitě budete mít možnost debatě pokračovat. Já jenom přečtu teda komentář, který se objevil v chatu od paní Heleny Novákové, která píše, u opoždění s platbou se vždy osvědčí upomínka, takže v případě, že vám nepřijde platba, dejme jim teda ještě nějakých pár dní pozor navíc proti těm zákonným termínům, ale pokud vám teda dlouhou dobu platba nepřichází, pište upomínky a pokud nepomůže ani upomínka, zkuste se obrátit tedy na příslušného nadřízeného v případě soudu, teda předsedu soudu. A já jsem jenom chtěla říct, že vlastně i to je ten význam té vstupní zkoušky, abyste se donutili přečíst si ty právní předpisy a věděli, na co máte právo, na co máte nárok a nebáli se to požadovat. A já bych vám teda tímto... Prosím asi o závěrečné slovo vystupující z komory. Ano, já bych vám teda chtěla tímto všem účastníkům, ať již prezenčním, tak online poděkovat za pozornost, kterou jste naší prezentaci věnovali. Doufám, že pro vás informace, které zde zazněly, byly užitečné a přínosné a jako zástupce komory soudních tlumočníků a překladatelů jako zde přítomný zástupce představenstva bych chtěla vyjádřit, že my všichni se budeme těšit na setkávání s vámi při jakýchkoliv dalších příležitostech a na akcích komory.